Bohemia Motion Pictures uvádí. Vaši milovaní Sylvanian Families ve filmu. V nejkrásnějším místě na světě, ve vesničce Sylvania, si čokoládová zaječice Freya láme hlavu nad tím, co dát svojí mamince k narozeninám. Maminka má narozeniny v den festivalu, že? Už víš, co dáš mamince k narozeninám? Mám vynikající nápad! Kam pak jdeš? To je tajné, neříkej to mamce! Freya vůbec neví, co by měla koupit. A navíc ji na festivalu čeká těžký úkol. Prý budeš vybírat strom roku. Zvládne Freya vybrat pro svoji maminku ten správný dárek? A zároveň zvolit strom roku? Frejo, zamysli se nad tím, co pro tebe tahle vesnice znamená. Sylvanian Families ve filmu Dárek od Freji. Vybrala jsem nejlepší strom. Je čas na velkou novinu. Již brzy v kinech.